Takže jdeme na 15 cesta. Patrik Horák, Martin Táčík, Patrik Nagy, Michal Švárc, Vojta Kupila a Ondrej Gajdoší. První rovinka naprosto bez problémů, otočíme tu topenku, jedeme dolů. Pěkná skupinka závodníků nám si vyrady, Jusku Satinda, Patrik Nagy, Vítí se Vajnory, Mladíčka, Patrik Horák, 95. Martin Táčík a 4 postupá v tuhle chvíli Michal Švárc, Kasla Vojtezí. Takže první závodníci mají k sobě hodně blízko, na tý proti 40, je to taky hodně vyrovnaný. Uvidíme se tam poslední topenka, jestli kluci pojedou na rozum, nebo jestli se budou střekat. Na první místě stále máme 81 Patrika Nagyho, k němu Patrika Horáka, 95. Jsou nám jeden.